Takže čau lidi, já vás vítám u mýho prvního let's play, bude takový informační. Protože se naskytla ta situace, že chci natáčet let's play. To je moje hlavní postava na s16.cfgame.cz. Jak můžete vidět, pozice 1732, hodně dobrá. Máme tady i svůj cech, face to face, ten je taky hodně dobrý, jsou tam houbaři, tam poměrně dost. Bonusy máme 60, máme XP 58, goldy a pevnost myslím, že 30 nějak tak. Takže to je k tomu. Moje vedlejší postavy jsou na S3 Klopotel a na S16 taky. Ještě Uberfilter, který je 58 a Klopotel je 120. Dneska je goldový event, prostě je to fakt nejlepší event, který já prostě mám, je nejlepší a tímto ještě budu natáčet dvakrát do týdne, v pátek a o víkendu jeden den, jo, a takže tímto informačním videem se s váma loučím. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr, pokud ne, tak dejte dislike a do komentu napište proč. Tímto se s váma chci rozloučit. Loučí se s váma BimboGaming.cz. Takže čau.